Právě jsme vystoupili na komín teplárny k budce, kde loni sokoli hnízdili. A zjistili jsme, že okolo budky byly čerstvé zbytky potravy a trus, takže sokoly evidentně už ji obsadili, ale zatím nehnízdí. V Unipetrolu jsou dvě hnízdní budky pro sokola stěhovavého a poprvé v loňském roce byly obě dvě obsazeny párem. Obě jsou na vysokých komínech, zhruba ve 100 až 120 metrech. Preferují ty co nejvyšší místa, mají tam dobrý přehled, absolutní klid a vlastně nic jim tam nechybí. V minulém roce jeden pár vyvedl dvě mláďata, druhý tři. Všechny jsme označili, ale pokud vím, doteďka nemáme o žádné zprávy, ale je to běh na dlouhou trať. Sokol se dožívá až 20 let. Většinou, když už sokol někde zahnízdí, tak tam hnízdí potom celý život.